se usaďte a poslouchejte. V jedné malé vesničce, Bordovice, nedaleko odtud Ano, tak snila o lepším životě. Těžké práce se nebála. Dobře, máme se úžasně. A i kdyby bylo hůř, tak se stále máme dobře. A na to nezapomeňte. Dalčiny narozeniny mohou být takovým přechodovým rituálem. Raz, dva, tři, my jsme 24 hodinci. Raz, dva, tři, my jsme 24 hodinci.